Ale ještě jste ty krávo. Já se na to nechci zabít. Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight with a sack to light. Honor of the past, I write. I'm wide open with no glass of wine. Stuck in a barrel, I'll get better with. Dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Před chvílí jste viděli, co jsem si koupil za novou motorku. Je to sranda, tuhle motorku bych si nikdy nekoupil, nebo chtěl jsem si ji koupit. Každopádně po tady tom vyzkoušení, co jsem mohl absolvovat, jsem zjistil, že 300 ve dvou taktu je na mě strašně silný a že se nechci zabít, protože jsem ještě mladý a chci chvilku žít a ty videa by byly jakoby o ničem. A říkáte si, tyjo, tak co jsi teda sakra koupil, když jsi nás takhle tahal za nos po celou dobu na Instagramu, na YouTube. No, co si asi může koupit mladý člověk, co chce zábavu a točit motovlogy, tak potřebuje něco, s čím se dá jezdit prostě všude. Enduro, možná zkusím supermoto, no a co by to asi bylo? A někteří z vás si asi řeknou, ježiš, ty jsi blázen, jak jsi tu motorku mohl koupit? Každopádně tady je. Suzuki DRZ400 Supermotard je o 2 roky mladší než předchozí motorka, tedy Suzuki. Je to supermoto, takže paráda, já myslím, že super. Takže budou výlička, skrejpy, výlety, jízdy po silnici, po louce. Různý proskoumávačky. Já jsem nadšenej, protože tu motorku už znám. Vím, jak se k ní chovat, nebo tohleto. Má málo najeto. Zánovní stav. Lazený vejfuk, a.k.a. tuzink. Řeže to jako kráva. Nevím, no, nemám tý motorce zatím co vytknout. Jede prostě bombasticky a mě to stačí. Takže toto jsem si koupil. A u dalších videí a snad vás to bude bavit. Já se už těším na první motovlog, až to přihlásím na sebe všechno takové a vyrazíme do ulic dělat bordel. Lásko. Nechceš na tom jet, že ne? No, hlavně na tom se nezabíj. Je to trošku ostřejší, jo? Nebo aspoň mi to tak přijde, že je to trošku ostřejší. Tak se projeď, no. Ale opatrně. Ty vole, říkám opatrně, ona veme tam za hev. Jo, takže tady to DRZ-ko, takhle co koukám, tak ono je. Přijde mi menší než to enduro. Je to jakoby jinak ovladatelný, protože napředku máte drapák, takže řídítka má dotočit s nás, tady je to trošku hůř. Jo, je to tou gumou, prostě tady máte větší styčnou plochu nebo tak něco. Já budu tu filozofovat a něco si s tím předvedeme, abyste viděli, že je to plnohodnotná motorka, která zaujme. Která zaujme vás diváky. Tak jo, Foxy se s váma loučí, doufám, že se nezlobíte za tady mini prank, voilà, numero uno Italia, špagety a takové. A těším se na další motovlog, který vyjde možná příští víkend, nějak tak uvidíme. Tak jo, mějte se hezky, zvládněte maturitu, čau čau.
Jo, zvuk to má pěkný. A sluší to. You kept rolling snake eyes.